Tady jsme na místě kousek od Frydlantu, za mými zády je skládka větrov, kam se vozí směs popela a popílku z liberecké spalovny a používá se tam na cesty nebo překrytí té skládky a my jsme před zhruba 7 lety objevili, že ta směs byla navezena i sem do tohohle lesíka a bohužel to dnes můžeme v tom lese najít vlastně zbytky z trusky z liberecké spalovny. Tadyhle všude je vidět, že je tu struska, ten popílek, co do toho byl přinesán, tak už je dávno vypláchnutý deštěma. Tadyhle je vidět z nějakého nedopáleného oděvu. Je možný, že to sem vlastně vysypali, protože se jim to jako ten deklarovaný výrobek na úpravu skládky nepovedlo, tudíž to byl vlastně zmetek, který nemohli použít. Tadyhle je vidět jasně struska. My jsme tadyhle v tom lesíku několikrát po sobě odebírali vzorky právě toho uloženého materiálu z liberecké spalovny a byly v nich nalezeny vyšší koncentrace dioxinů v podstatě tak jako v tom materiálu, když byl odebírán přímo ve spalovně, takže je v podstatě téměř bez pochyby, že ten materiál pochází ze spalovny v Liberci. Takovýhle materiál by se neměl ocitnout takhle volně v přírodě právě kvůli těm vyšším koncentracím dioxinů, které se pak mohou dostávat do potravních řetězců a okolního prostředí.